Mami, já mám nápad. Uspořádáme párty a pozveme všechny sousedy. Tak jo, no. Zazvíš hudbu i já pozvu sousedy. Čau. Ahoj, Lucinko, nemáš nějaký klučičší hlas? Ne, jo. Jo? Tak já tu pozvu ty sousedy. Ahoj. Oni už spí? Spinkaj. Když je 5 večer. Pokyku, spinkaj, bráko. Jeď. No. Čau, Chcete jít na naší párty? Jo, tak jo, já vezmu holky. No. Nechcete jít na párty k sousedu? Tak jo. Už Tak pojďte. Pozvu ještě další lidi. šipang 2. Dneska můžu taky si zpívat. Tady žádná Vaneska není. Jo, já jsem Vaneska, víte? Já jsem Vaneska. Ale taci, já si požádat orku. Jak to má být? Ty jo, a koho, pane bože? Tak jo. Tak jo. Tak pana bože. Tak jdeme, holky? Tak jo, já jsem na party. Sousedu. Vy ji znáte? Tady je. Oško. Neříkej baby. Neříkej. Tak jo, já jdu pustit hudbu. Jo, a ještě tady tohle. A kde je Ludmila, mami? Nevím, jdi pro ní. Ludmila, tak. Mami. Jo, tady nemám ani jednoho svoji kámošku. Mami, Mami. Jsem Alenko. Au, co děláš? Čau. Ahoj. Tak to tu jedeme. Ahoj. Kde je Cici? Mě to nejde pustit. Kde jsou? Kde je? Kde je Cici? Už. To je hustá party, holky. Kde je Madřenka? Tady je. Au. Kdo to zpívá, Vanilko? Já nevím. Jálko. Maminko. Kvak. Protože já nejsem minutá. Ani zase, ani au. Postaví mě někdo. Já jdu na to. Au. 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 To je Ludmila. Já jsem Mila. No, vypadni. Milo. Mě pozvala tvoje mámka. Vypadni. Já ti povím, proč se s tebou někdo nebaví. Promiň. Já se s ním bavím. Ty jsi jediná. Někdy se vlastně chováš jak nafoukaná Barbína. Já letím. Pro koho je vlastně tahle oslava? Já. Nevím. Pro koho je ta oslava? Pro maminku. Aha. Halky. No. Nechcete se se mnou bavit? Tak jo. Tak jo, to bude perfektní, že jo? Jo. Perfektní.
Holky, chci se vás taky na něco zeptat. No. Můžu se s vámi taky bavit, jo? Klidně, že jo? Jo, Meni, jo. a ti může Kolik ti je? Mně. Kolik vám je? Mně 16, mě taky. Mě 15. Mně je 13. Máte. A mně je 15. Ahoj. Au. Ahoj, Lucinko. Ahoj. Čau, Vanilko. Promiň. Čau. Nebo. Ahoj. Čau, mami. Jak se máš? Mami. Já jsem musela ještě uklízet pokojíčku. Pomoc. Tebe dlouho nebyla. Není Co někdy ke mně můžeš chodit, jestli chceš. Tak jo. Tak je čas na dort. Já. Takže si může jít dát dort. Tak jo. Ještě, že jsme nepozvali toho bušta. Mami, a Simon. Ten humus já opravdu jíst nebudu. A fuj. Ludmilo, přestaň se chovat jak Milo. nafoukaná barbína. Čau. Jsi hrozná, mámo. Čau, maminko. Ale je to pravda. A ty děláš co? Vím, že tebe jsem nezvala. Ale já jsem šla se svým nejlepší kámoškou. A co? NKN. Ty jsi vážně moje nejlepší kámoška. Ty moje taky. Ne, moje taky. Ale ona to mohla mít kamarády. Ale ona tu mohla mít kamarády. Je ještě mladší než vy. Ludmila je zítra za týden 18. Ale to je jedno. I vy tady máte kamarády snad, ne? Nebo to jsou jenom tak cizí lidi? Kamarádi. No. A vy jste ještě starší. Kolik vám je? A ještě starší. Hele. No tak já jdu. Co? Pojď ke mně, Růžo. Tak jo. No máma je vážně hrozná, že jo? Jo. Hele, já mám nápad. Pomáhám. Svá hudbu, a to nevadí, můžeme se jít dívat třeba na Monster High. Tak jo. Já se dívat na Monster High. Tak, pojď sem. Tak jo. Já to pustím, jo? Jo. Tak. To máte velkou televizi. Že jo? Meni, Další díl příště.